Stál to nepojede, došel benzín. Divím teda, protože tady by to mělo normálně, to má teda hodně velký pasivní odpory, že tady asi 20 promile, tady by to mělo malý takový, se divím jako, že to má. Ale víš co, tady zastavíme tady. Na přejezdu? Ale jedu, přejezdu, prostě přejezdu. Se tady fotím. Pojď, já si člověk na to se jako je to zkouška. Ne, že to tady bere pohoda, však. To je. Tak, počkat, já si mám potřečku boho pro rodinu. Funguje to, podívej se, nesí to, nesí je to, podívej se na hodí. Že by to mělo fakt normálně vybíhat, jo, tady. Já tam přijde, že to musíme rozpalit. Jo, jo. Chceš vystříhat? Váš jak to pochází, to nebude, tam video. Dělám. No a když se nevěřu podvozek, tak to musí prostě... Tady jo, tady to má nějaký odpory, by se nemohl koupit, no, ale... Ani zároveň... Jakoliv, tak akorát to nejde. No, děťa.